lidi, maso! A to si. Hromadu masa. Pravdový. Do prvního přistává a výborní na podruhé, takže na potřetí, takže zvládli jsme to, kolega si to zaposiluje. My vám ještě možná ukážeme fůzy, vstup má takový legrační styl fůze, trošku se políbí jak kačenka, to nedoletí, tu jde pěšky, ukáž jak chodí supy. No vidíte, to je pohoda. Je vidět, že to je ženská, jo, pěkně se umrská. Tak tam máš to svý místečko, jo, ten svůj posídek, hezky si měl skoč, jo. Inteligentní form, mazaní, je to bylo 10-10 let.